Ahoj, já jsem Standa. Dřív jsem býval profesionálním řidičem. Jsem Tom a dříve jsem pracoval v bance. Jsem Verča a dřív jsem se za pokladnou lidí ptala, jestli sbírají bodíky. Jsem Denča a dříve jsem byla produkční. Ahoj, jsem Di a dřív jsem nedělala nic. Dnes jsem manažerem v Arše a co mi dělá největší radost, že z mých kolegů se postupem času stávají kamarádi. Dnes jsem ředitelem hotelu a nejvíc mě baví, že mám kolem sebe lidi, o kterých se můžu opřít. Dnes jsem podniková cukrářka a z čeho mám největší radost, když se mi povede takto dokonalý dezert. Dnes dělám manažerku tiskárna restaurant a největší odměnou je pro mě spokojený host, který se k nám opakovaně vrací. Dnes jsem servírka v Arše. Našla jsem si tady manžel. Takovýchto medailonků bychom vám mohli ukázat spoustu, ale víme, že čas je vzácný. My hledáme srdcaře na pozici kuchaře, servírky anebo číšníka do naší tiskárna restaurant v Hranicích. Nikdy není špatná chvíle na to udělat změnu. My jsme změnu udělali taky a dneska jsme za to rádi. U nás můžete očekávat, že všechny prostředky dostanete vždy přiznaný přímo na účet. Vždycky budete pracovat v dobrým kolektivu a nepotřebujeme, abyste měli skvělé zkušenosti v oblasti gastra. My vás totiž většinu věcí dokážeme naučit. Tak co? Uvidíme se na pohovoru. Těšíme se. Tak čau. Ahoj, jsem Petr. Dříve jsem se hlavně flákal a teďka natáčím tyhle ty videa. Upozornění pro televizní diváky. Příprava nového parku v Hranicích. Změna otevírací doby městského úřadu. Více financí pro participativní rozpočet. Zápasy fotbalistů z Kaličky i hranické Dukly. Dobrý den, vítám vás u hranického zpravodajství. Dnešní vysílání zahájíme dobrou zprávou pro všechny diváky, kteří nás sledovali prostřednictvím satelitu a kabelové televize. Na svých televizních přijímačích nás budou moci sledovat i po konci kanálu regionální televize CZ, a to díky novému kanálu A11. Nový kanál A11 je dostupný přes všechny poskytovatele kabelové televize, IPTV či satelitní operátory. Díky terestrickému vysílání lze kanál A11 zdarma naladit také přes vaši anténu. A v jaký čas nás můžete sledovat? Naše zpravodajství poběží každou neděli od 16 hodin. Pokud vám nedělní odpolední čas nevyhovuje, můžete naše zpravodajství sledovat ještě ve 4 reprízových časech. V televizi nás tak uvidíte i v pondělí ráno a po obědě. Hranické zpravodajství samozřejmě i nadále najdete každý týden také na YouTube kanále, Facebooku a webových stránkách města. V Hranicích by měl vzniknout z brusu nový park. V jaké lokalitě vám teď prozradí starosta Daniel Vitonský? Na svém posledním zasedání Rada města schválila zadání a zpracování studie nového parku v lokalitě za Račím potokem. Návrh tohoto parku vychází z již zpracovaného strategického plánu zeleně, který město Hranice nechalo udělat v minulých letech. Tato lokalita byla teďka vybrána i zejména proto, že je to jedna z rozvojových ploch, kde by mohlo dojít vlastně k budoucí výstavbě jak rodinných domů, tak případně nějakých bytových domů. A to se bavíme o lokalitě pod nemocnicí. A tento park samozřejmě nebude určen pouze pro případné nové občany, kteří zde budou bydlet, ale je to pro širokou občanskou veřejnost a pro návštěvníky města. Úmyslem je vybudovat zde i nějaký volný areál pro volný pohyb psů, tak jak je tomu už i v jiných městech. Kromě té vymezené plochy, která by měla sloužit pro ten volný pohyb psů,
by zde měly být vytvořeny i rozlišné typy vodních habitatů, jako jsou tůně, mokřady, mělčiny a meandry. A všechny ty prvky by měly podpořit biodiverzitu a život v potoce, protože ten park samozřejmě bude reflektovat a navazovat na ten radší potok a v hojné míře ten radší potok bude využívat. Samozřejmě to nebude jenom o tom vodním toku, ale ty prvky tam budou doplněny i nějakým specifickým mobiliářem, jako jsou nějaké mola, lávky, lehací lavice a podobně. Co se týká případné realizace, tak v letošním roce by měla být dokončena tato studie a předpoklad realizace bych viděl asi na příští rok a samozřejmě se budeme snažit využít i všech možných dotačních titulů. Otevírací doba městského úřadu v Hranicích dozná změn. Všechny agendy úřadu budou mít od června jednotnou provozní dobu. Městský úřad provádí změny v pracovní době úředníků, respektive v době pro veřejnost. Je to vlastně změna, která má takové dva aspekty. Ten jeden je, že sjednocujeme tu úřední dobu pro různé oddělení, aby to bylo přehlednější pro občany, to znamená matrika, pokladna, to všechno bude mít jednotnou dobu. A druhá ta změna je taková, že vlastně v pátek bude otevřena pouze podatelna v přízemí zámku, a to z toho důvodu, aby úředníci měli možnost vyřizovat ty žádosti občanů, které vlastně v průběhu toho týdne budou přijímat. Je to z toho důvodu, že by to mělo usnadnit a urychlit to vyřizování těch žádostí a mělo by se tedy pomoci tomu, aby ty žádosti byly vyřizovány co nejrychleji. Tato změna bude platit od 1. června letošního roku a ty podrobnější informace, co a kdy je otevřeno, tak to zjistí občané například na webu města nebo na Facebooku města. Participativní rozpočet v Hranicích nekončí, právě naopak. Na projekty, které vzejdou z návrhu občanské veřejnosti, hodlá radnice vyčlenit více peněz. Takže rada města na svém posledním zasedání mimo jiné řešila také i objem financí v rámci participativního rozpočtu. Rozhodla, že tato částka se navýší už na 1,5 milionu pro rok 2024. Samozřejmě vše bude podléhat ještě schválení zastupitelstva, protože to bude částka, se kterou musí počítat rozpočet v roce 2024. Vede nás k tomu několik věcí. Jednak je to nárůst cen energií obecně a pak také je to nárůst cen stavebních prací, který taky výrazně oproti minulému období narostl. Participativní rozpočet zavedla hranická radnice poprvé v roce 2019. Mezi navrženými projekty tehdy zvítězilo vybudování beachvolejbalových kurtů na hranické plovárně. Po dvouleté covidové odmlce se participativní rozpočet vrátil loni, kdy nejvíce hlasů získalo vybudování lezecké stěny. Už 78 let uplynulo od konce nejničivějšího válečného konfliktu v dějinách. Výročí dne vítězství si tradičně připomínáme i u nás v Hranicích. S květy šeříků v rukou vítali českoslovenští občané v květnu 1945 osvobozenecké armády na našem území. Nejen rozkvetlé šeříkové keře však připomínají konec druhé světové války. Město Hranice si den vítězství každoročně připomíná pietním aktem u městského hřbitova. Dovolte mi, abych vás přivítala zde v prostoru pamětní desky obětem fašismu u městského hřbitova Hranice. Kde se setkáváme, abychom si společně připomněli 78. výročí ukončení druhé světové války. Mějme také na paměti, že historie má tendenci se opakovat. Je proto velmi dobře tyto události si připomínat a především z těchto všech událostí se poučit. Tehdejším bojovníkům proti fašismu a všem jeho obětem jsme to dlužili. Thank you.
Večerní město plné modelek a fotografů. Tento neobvyklý úkaz by měl být už tento týden k vidění u nás v Hranicích. Tak my jsme v loňském roce tady pořádali fotografický workshop s Robertem Vanem, který byl velmi úspěšný, kde jsme fotili samozřejmě krásné děvčata a fotili jsme na staré střelnici, což byl krásně uzavřený prostor. A vlastně z této myšlenky, protože se nám Hranici hrozně zalíbilo a vlastně pronikli jsme do těch hranic, do těch krásných zákoutí toho města, kde jsme poznali krásné uličky a vlastně tu architekturu, tak nás napadlo, že bychom tady mohli udělat nějakou další akci, což je vlastně večerní focení módy, glamouru a portrétu v ulicích Hranic na Moravě. Díky tomu ale, že samozřejmě ta móda je nám blízká, tak jsme se dohodli vlastně s naší kamarádkou Bárou, která nám zajišťuje modeling, a spojili jsme vlastně dvě akce v jednu. To znamená, že pro nás fotografii budeme mít to gro vlastně toho focení v těch ulicích města a budeme následně pokračovat v sobotu pak s módní přehlídkou, která bude už i pro veřejnost, a která bude okořeněna spoustu dalším vlastně programem. Bude i pro muže samozřejmě, nebude to jenom ženská záležitost, takže bude tady vlastně krásná burleska, bude tady taneční studio ze Zlína a budou tady krásné modely. Jsme moc rádi, že vlastně můžeme udělat tady ty akce spojené a že hlavně můžeme udělat v této krásné dvoraně, protože to, že nám město Hranice vychází vstříc v našich aktivitách, které jsou ať už profesionální nebo amatérské, tak moc si toho vážíme a těšíme se na celý program, který vlastně bude v průběhu pátku 19. května pro tu odbornou veřejnost a pak v sobotu 20. května bude už pro tu širokou dámskou a pánskou veřejnost z Hranic a okolí. Takže se těšíme na setkání. Jsou mezi našimi diváky nějací fanoušci rychlých motorek a chutných gulášů? Pokud ano, už v sobotu 27. května si přijdou na své. V sobotu 27. května se v Hranicích uskuteční už 14. ročník tradiční motomše. Silnými stroji se začne Hranické náměstí plnit od 11:30. Po požehnání jezdcům a strojům pak bude jako každoročně následovat spanilá jízda po okolí. A z náměstí se pak můžete rovnou přesunout na střelnici u Zbránků, kde na vás budou čekat misky plné guláše. Na gulášfestu si ale přijde na své nejen váš žaludek. O zábavu se postarají kapely Louis Craven Band, Neřeš a Apache. A nebudou chybět ani nejrůznější soutěže pro děti a dospělé. A ještě jedna pozvánka, tentokrát na promenádní koncerty. Návrat tradičních promenádních koncertů si připravila Základní umělecká škola Hranice ve spolupráci s městskými kulturními zařízeními a divadlem Stará střelnice. Právě na nádvoří Staré střelnice se červnový koncertní cyklus odehraje. Série nedělních koncertů odstartuje 4. června vystoupením Big Bandu Základní umělecké školy. O týden později se představí Základní umělecká škola znovu. Tentokrát se nástrojů chopí velký i malý dechový orchestr. Naše zpravodajství tentokrát zakončíme na fotbalových trávnicích. Podíváme se do nedaleké Skaličky i na místní Duklu. Sezónu jako na houpačce zatím zažívají fotbalisté Hranické Dukly. Vítězství a porážky se střídají s železnou pravidelností, což se opět potvrdilo při posledním domácím zápase. Na vítězství 6-1 nad Polkovicemi z předchozího kola se totiž hranickým fotbalistům navázat nepodařilo a proti Staré Vsi z toho byla porážka 0-4. Dukle hrající ve žlutomodré kombinaci se začal zápas rozpadat pod rukama od samého úvodu. První gol musel brankář domácích ze své sítě lovit už ve druhé minutě. Po čtyřgólovém přídělu tak Dukle v 11členné tabulce patří 7. příčka. Fotbalisté Skaličky se v aktuální sezóně proměnili v neporazitelné mašiny. Jejich dosavadní bilance 20 vítězství a pouhé 2 porážky. S naší kamerou jsme byli svědky zatím posledního domácího vítězství nad Bčkem Brodku u Přerova. Skalička hrající v černých dresech to však tentokrát rozhodně neměla jednoduché. Po 90 minutách totiž na ukazateli svítilo remízové skóre 3-3. V okresním přeboru se v případě remízy přistupuje k pokutovým kopům, ve kterých pevnější nervy ukázali domácí a za vítězství po penaltovém rozstřelu si tak do tabulky připsali 2 body. Nadále tak skaličským fotbalistům náleží 2. příčka.
A to je z našich zpráv pro tento týden vše. Na další reportáže si musíte počkat do příštího vysílání, takže do té doby naviděnou.